Krásný den, milí diváci. Já vás s radostí vítám u dalšího online rozhovoru. A dnešním hostem je vámi známá tvář a tou je Kateřina Krupičková. Ahoj, Kačí. Ahoj, zdravím všechny diváky. Nevadí, když tě budu říkat Kačí. Já budu určitě ráda, Katka, Kačí. Prosím tě, jak se máš? Protože ty už si u nás natočila dva rozhovory, pokud se nemýlím. Dva rozhovory, ano. Já se mám krásně, zároveň jsou to silné očistné procesy teď, což se týká vlastně nás všech a naší dnešní téma, my jsme říkali, že to bude jakoby takové to, co prostě přichází a je to vlastně cesta k Bohu a životní pouť, je to ta hluboká životní pouť, kterou vlastně si každý neseme, když jsme sem přišli do toho zrození, nasadíme si ten batůžek, oblekneme tělo a vyrazíme na tu cestu. Co v tom batušku je? V tom batušku se nachází vlastně jednak to, co jsme si zadali a potom ještě jakoby neodčiněné věci. Jsou to karmické záležitosti a je to hlavně hluboká cesta srdce, kde jsou hluboké léky k uzdravení nás a uzdravení vlastně celého lidstva a i planety. Dneska to bude hodně teda i o silových místech a o planetě, protože je to vlastně i dáno věkem srdce, který sem proudí a proto je to vlastně velice důležité. Je to důležité pro každého z nás a cesta srdce je naplnění našeho poslání a to, proč jsme sem vůbec přišli. Jak ty vnímáš vůbec naše cesty nebo svoji cestu? Jakoby zajímá mě, možná to bude dneska takový i hodně vzájemný rozhovor, zajímá mě, jestli si vlastně hned viděla, jakoby, jaké je tvoje poslání, kde je prostě tvoje cesta, anebo ti to muselo trvat nějakou dobu, než jsi vůbec jakoby přišla a navrátila se k sobě. Protože já třeba, mě to trvalo hodně dlouho, kdy vlastně jsem odbočila z té své jakoby hlavní cesty, té cesty srdce. A než vůbec jsem jakoby byla schopna pozbírat jakoby ty indicie na té cestě, ty světelné body, a abych vůbec uchopila tu svoji cestu, vlastně ten svůj dar, který jsem vlastně dostala od Boha, jako každý z nás, tak trvalo mě to dlouho. Teď vlastně už mi je 40. A řekla bych, že tu první polovinu života spíš jsem jakoby nežila. Já to tak, jako jsem si to rozdělila, ale beru to tak, že vlastně to není ten živý život. Není to to živoucí srdce, o kterém hovořil Kristus i. A v tom jsou právě ty hluboké pravdy. To je vlastně to hluboké učení, ta lidskost, na kterou my jsme třeba jako lidé trošku pozapomněli. A proto vlastně i ten mír na té planetě se vyosil, a vlastně teď jakoby hlubokým dechem Boha se navrací vše prostě do té harmonie. A v tom vidím jakoby hluboké pravdy. Je to samozřejmě, planeta je obrovské téma a byly tady prostě pradávné boje, které vlastně Bůh jakoby svým dechem nechci říct, že uvrhl, ale vlastně jako vydechuje vlastně ty nové možnosti pro nás, pro lidi a tím je myšleno hluboký věk k srdce, který je samozřejmě nesmírně náročný proces pro nás jako pro lidi, včetně veškerých našich těl, našeho srdce, naší duše, protože si sebou neseme silné karmické zátěže, takže je to prostě náročné, abychom vůbec jakoby se převibrovali frekvenčně. Ty těla jsou často unavené. My prostě samozřejmě přirozeně chceme jít tou cestou srdce, ale jsou tam prostě v nás hluboké programy, které je potřeba tím světlem uvolnit a proto je důležitá vlastně ta práce sama na sobě, která nikdy nekončí. V tomhle věku je důležité si opravdu dovolit přijmout sebe sama, takový, jaký jsme, i v té bílé, i v té černé, protože nikdo z nás není jenom bílý nebo není jenom černý. Prostě jsou to hluboké vzorce, které si vlastně sebou neseme
možná už od počátku vývoje duše. A samozřejmě každá duše má úplně jiné poslání. A ta cesta je v tom návratu k sobě, k té naší pravé podstatě, k té esenci duše, k té hluboké lásce, která miluje a která vlastně vyzařuje z těla, ze srdce, protože Bůh tvoří srdce a srdce každého z nás. A v tom srdci dlí hluboká pravda, dlí zde Bůh, dlí zde prostě světlo, ty nejčistší duchovní světy. A proto je tak důležitá cesta srdce, proto vlastně je to tolikrát zmiňované. A skutečné žití srdce znamená otevřít se prostě Bohu, přijmout sebe sama a otevřít se Bohu a je to i v té hluboké práci na sobě. Je to láska, je to pokora a to je pro mě ta životní pouť. Jak se na to díváš? Kači, vlastně my jsme v cestách k sobě, že jo? Cesty k sobě, to je ta cesta k Bohu, cesta k propojení sami se sebou. A já bych se chtěla zeptat, jak ty vnímáš Boha? Co je pro tebe Bůh? Protože to tady trošku zavání tím tou představou, že je to nějaký starý moudrý muž, který sedí někde na trůně, tak bych se jenom chtěla zeptat, jak to vnímáš ty? Moje komunikace s Bohem začala teprve až nedávno. Bylo to až po tom, co mi bylo vlastně dovoleno jakoby postoupit do určitých světelných rovin, poté vlastně, co jsem začala pracovat hodně na svém srdci, abych to mohla předávat i dále. A Bůh, tak jak ho vnímám já, není to jen zářivé slunce, ale on vlastně řeší vše. On ví o všem, ví prostě o každém vlasu, když mám vypadne, ví prostě o každé vrásce, ví prostě o všem. V jeho energii nikdy nic prostě nepřijde na zmar. To my si myslíme, že já to uvedu například, jako je i ten vlas, protože on opravdu má přehled o každé buňce, která odejde. O všem, co se prostě tvoří, on prostě vydechuje tím svým hlubokým dechem, tím svým božským srdcem, tak miluje, že to ani není prostě představitelné, jenom vlastně jedno jeho slovo znamená vše. Když on třeba rozmlouvá, tak je to, třeba on poví dvě slova a v těch dvou slovech v podstatě se linou roky, věky, to je prostě těžko popsatelné. A ta jeho krása je nezměrná. Ono se to, o něm se prostě těžko hovoří vlastně, protože nastane to, že vlastně člověk ani neví jakoby co říct, protože na to prostě nejsou slova. Ale jenom chci říct, že ta cesta k Bohu je v lásce a v té pokoře. A jakoby dostat se k té pokoře, stát se, vnořit se do té pokory, třeba pro mě je docela jako náročné. Ona, ta pokora, má mnoho stupňů, a čím vlastně více se noříte do té pokory, tím i vy sami můžete se více přiblížit k Bohu, protože jinak to nejde. Bůh je vlastně nejen samozřejmě ta nejčistší láska, absolutno, ale ta základní cesta k Bohu je cesta pokory. A těch skutečných hodnot. Skutečné hodnoty jsou hodnoty v srdci, které jsou trvalé, to je Bůh. Bůh jsou trvalé hodnoty, které vlastně v nás zůstávají. Není to kolísání nad tím, jak konkrétně třeba se nám jakoby daří, ale je to trvalá hodnota, která nás prostě nese už v životě. A tam vlastně, kde my to nemáme zpracované, tak je kulísání. Jsou to často prostě, pak se třeba hněváme, je to takový ten niterní hněv, nebo jsou to i nenávisti. Samozřejmě velké boje jakoby o moc, o peníze a to je vlastně všechno i ten důvod, proč se vlastně tahle naše planeta, jako i my lidé, dostali, jsme se prostě do takového křížku, protože jsme zapomněli i na to hluboké učení. Dneska tady zmíním krásného mistra Ježíše Krista, pardon, ale on má samozřejmě více úrovní, takže o něm se také těžko hovoří, ale prostě to jeho učení, které platí věky věků a prostě platit určitě bude, je to daný zákon a on nás vždycky vyzýval jakoby k té lidskosti a k navrácení vlastně k sobě přes tu naši lidskost.
To si myslím, že to je hluboká cesta také. Stát se znovu jakoby lidskými a věřit tu lásku, která má moc, která má vlastně nejvyšší moc. Vždyť je to Bůh. A jenom my jsme prostě uvěřili jako lidé, jako myslím, celková situace na planetě, penězům a jakoby té moci. Proto jsme se vlastně tak jako vyosili. Protože my jako lidé máme velký potenciál a těch cest je samozřejmě mnoho. A jde opravdu o to, abychom se propojili s Bohem a to světlo Boží dlí v srdci. Poukazuje na to vlastně i Ježíš. Proto vlastně nejsvětější srdce je vlastně srdce, které září. Je to ta posvátnost, ta čistota. A je to od drobných věcí. My můžeme začít prostě od drobných věcí, jakoby pro nás drobných, ale v očích Boha to nikdy není. Bůh prostě ví všechno. Hlavně si odpustit. Přestat jít na takových programech trest a vina. Ale prostě odpustit sobě, přijmout sebe v lásce, odpustit druhým. I když třeba nemají v našich očích pravdu, ale vlastně my nevíme, neznáme vlastně tu živoucí pravdu, která pramení od věčného Otce a věčné Matky ve smíru, která samozřejmě se na všechno dívá jinak, dívá se z pohledu toho celku. A není to... každý prostě si říká, já mám pravdu, ne, on udělal tohle, on udělal tohle. Ale dobře, ano, to je také pravda, ale je prostě pravda celku, ta živoucí pravda, která z pozice toho celku vlastně zná to směrné řešení. Zná prostě ty cesty dobré a vím ze zkušeností, že vždycky, když jsem se jako pokorně poklonila s láskou a pokorou, tak Bůh vždycky jakoby to řešení má dobré. Dobré znamená, že třeba nikdo nevyhrává, ale je to vlastně dobré. My nemusíme za každou cenu vyhrávat a vždycky zvítězit. Někdy ta pokora je více než vítězství jakoby v tom boji. Bůh je prostě dobrý a ty cesty jsou dobré. Takže takhle bych já asi popsala Boha, tak ho vidím já. A je to ta hluboká práce, když začnu u sebe, tak mě samé na sobě, být v té lásce, být v pokoře a vlastně přijmout sebe sama, protože pro mě bylo třeba i náročné, jak říkám, přijmout se celistvě. To není, že tady se vidíme dobře, tady jako jsem skvělá v tomhle, nebo prostě tohle mi jde, tady mám ty dary, ale prostě přijmout se jakoby celkově a vlastně jít jakoby ten organismus, vlastně růst k té lásce, k Bohu. Takže tohle je pro mě důležité. Kači, zmiňovala si Boha a zmiňovala si mistra Ježíše. Je i nějaká mistrině žena a nějaká bohyně žena, se kterou ty pracuješ? Tak pro mě je to bohyně Eset, bohyně Isis, která vlastně díky ní bych řekla, že jsem se dala na tuhle duchovní cestu a vlastně jsem jí zasvětila život. Zasvětila jsem život jí, zasvětila jsem život Bohu a protože byla to právě ona, která se mi vlastně před mnoha lety zjevila. A já jsem vlastně z začátku o ní moc jakoby nevěděla, ale skrze vlastně ní jsem dostala, prvně to byly kódované krystaly, které vlastně ona, že ona tvoří, takže ona tvoří prostě ohromná pole. A ona vlastně mě potom dále přivedla i k Bohu, protože ona vlastně přímo vede k Bohu. A je to samozřejmě na její vůli a já jsem vlastně skrze ní jsem začala tvořit a vlastně v hladinách srdce a vede mě vlastně k tomu, abych dále i jako, nebo vede mě k tomu, že dále tvořím vlastně kurzy pro lidi, sezení a je to samozřejmě celý jakoby vývoj, takže já nejsem ten typ, že bych jakoby se do něčeho tlačila nebo hrnula, ale postupně vlastně, až se to otvírá v těch duchovních rovinách, tak vždycky trpělivě čekám, trpělivost je další důležité pole, protože Bůh se vyznačuje i trpělivostí, takže vím, že když mi třeba bylo řečeno, že mám na některé věci počkat, tak prostě s trpělivostí a s pokorou čekám a tom je i ta velká cesta osvobození, protože samozřejmě i já chci přinášet co nejkvalitnější energie a nejkvalitnější vlastně čistotu, takže nejprve hodně pracuji sama na sobě a až potom teprve to posílám dál.
Když se vrátíme zpátky k planetě a k tomu silovému poli, dokážeš nám o tom říci víc? Protože cítím, že přes tebe proudí teďka nějaké energie, jak se pracuje. No, vlastně bohyně Eset, já jsem v tomhle hrozně pokorná, takže já prostě bych... Bohyně Eset před lety prostě zkrátka ke mně přišla a vlastně poselství, které... Ono to poselství původně vlastně stáhlo Tomáš Boru. Takže já bych vlastně mu toto vůbec jakoby nechtěla, protože to je jeho, to si jako každý může najít vlastně třeba na jeho stránkách nebo tak. Ale je to vlastně o tom, i ten náš vývoj, že my jako lidé máme vlastně se posunout v cestě srdce a tam se můžeme posunout tak, že skutečně přes nás budou proudit ty světelné energie a vlastně světlo. My jako lidé budeme moci schopni přijmout tyto rychlejší frekvence světla. Abychom je mohli přijmout, tak vlastně musí být na to připravené naše tělo. A to jsou samozřejmě dlouhodobé i bolestné procesy, které vlastně my jako přetrpíme, jak bych to řekla. O tom vlastně hovoří ten Kristus. A bohyně Eset vlastně mě přivedla k mistru Ježíši, který vlastně mi některé věci jakoby sdělil, nebo ke mně prostě takhle přišly ohledně planety. Proto vlastně o tom hovořím s takovou pokorou, protože je to samozřejmě je to strašně silné. A bude to teď práce nás samých. A vůbec, abychom byli schopni, každý z nás, protože Bůh čeká vlastně, to není tak, že jakoby čeká na pár nás, jakoby světelných pracovníků, kteří prostě, nebo svět, nás jakoby duchovní, kteří, i to je tak, tak to máme prostě těžké, vlastně vůbec přijmout tyto energie, ale vlastně čeká na, protože mu jde o každého, to není tak, že si řekne, tento má tady takovou karmu, na toho jaká, tak prostě není. Bůh je strašně laskavý a to srdce má opravdu hoří láskou čistou a čeká prostě na každého, takže chce, aby všem bylo tady dobře, takže je to vlastně práce nás všech. Proto vlastně to světlo má procházet skrze nás a to je ta cesta. V tom je to prostě náročné. Proto Bůh samozřejmě jako dva své vůle vždycky. Jsme tady jakoby, my jakoby, kteří pracujeme, vlastně takhle pro to světlo jako intenzivněji, takhle to není, jako, že by někdo byl lepší nebo horší. Někdo pracuje jakoby intenzivněji a vlastně předává to světlo dál. Je třeba formou, že někdo mluví, někdo prostě dělá kurzy, někdo pracuje s krystaly, někdo prostě pracuje s živly, někdo má různé konstelace, každý prostě to má jinak a má to tak být, aby vlastně, protože my jako lidé jsme, máme každou jinou esenci, jakoby té duše, a abychom se každý mohl propojit a vlastně a projít a vůbec jakoby si užívat to milosrdenství Boží, který vlastně je vydechováno v tom novém věku srdce. Takže toto teďko bylo takové poselství. Jsem ráda, že to vyšlo teď, jakoby, že to bylo řečeno, protože toto si myslím, že bylo to důležité. To gro vlastně toho rozhovoru dnešního a za mě já jsem teď takhle spokojená. Toto bylo hodně důležité. Jak to na tebe působí? Za mě to hrozně silné dneska, mě se aj těžko mluví. Je to tak, cítím obrovské silné napojení a spojení. A vede to je mě to se... svaté hořící světlo, které je to silné. Kačí, vede mě to se tě zeptat a požádat tě, zda by si byla ochotná udělat meditaci na propojení se s Boží energií pro nás, pro všechny. To znamená jakoby posvátnosti toho svatého světla. Já bych s dovolením poprosila, jde mi to, sice to bude dneska teda už je to hodně posvátné, ale prostě poprosíme panu Marii, protože já jsem o tom taky nechtěla hovořit, ale řeknu to, já letos vlastně chci jet na poutní místo do Lourdes, kde vlastně ona se zjevovala, protože a za to vděčím já vlastně před 20 lety paní Pokorné, která už asi nevím, jestli dělá ještě dneska terapie, ale ona vlastně tehdy mi dala obrázek Panny Marie a vlastně já jsem ho nosila v peněžence asi 20 let. A teď vlastně jsem ho vytáhla a začala jsem jakoby i k ní meditovat. Protože ona vlastně má, otevřela se mi jakoby v nebesích růží vlastně pole, což je vlastně Panna Marie, je to bohyně Eset.
jsou to prostě další nesmírně čisté, vlastně čisté pole. Svaté pole, já tomu říkám svaté pole posvátné. Takže já bych jenom řekla modlitbu a vlastně ona ta energie stejně sem hluboce proudí. A jestli souhlasíš takhle, tak bych s dovolením řekla modlitbu, jestli to tak cítíš. Zdravá vás Maria, milosti plná Pán s tebou. Jsi požehnaná mezi ženami. Požehnaný je tvůj plod života věčného Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné. I v hodinu naší smrti. Amen. Kéž nás, Mario, provázíš všechny. V těchto obdobích, která jsou lehká i těžká. Pro nás všechny lidi, protože každý z nás si to zaslouží. A jen jsme se vzdálili někdy ze svého srdce a toužíme se navrátit hluboce zpátky k sobě. Ty jsi hluboká svátost, tvá milost, kež se vylévá na nás všechny. Je-li to tvá vůle. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Je to hodně silné a já bych to takhle už nechala. Já doufám, milí diváci, že to tady, ty silné energie prožíváte s námi, že je také cítíte, že jste si dovolili se napojit na energie a na ten boží zdroj, i zdroj bohyně. A chtěla bych se, Kačí, zeptat, nechala jsem to, že takhle schválně trošku dojet, ale chtěla bych se tě zeptat, kde tě diváci můžou potkat, nebo se když tak k tobě přihlásit na nějaký seminář. Já letos budu teda na festivalu Miluj svůj život, budu v Plzni v Praze, takže určitě mohu zavítat tam, nebo na sezení, na kurzech. A já nechám vám všechno volně plynout podle toho, co vlastně dovolí nebesa. A já si myslím, že to poslání dnešní bylo řečeno. A i kdyby prostě nikdo nepřišel, jenom prostě si poslechl tohle a tomu vlastně pomohlo a ta energie prostě mu vstoupila do srdce a ta svatá posvatná energie, tak co víc si můžeme přát pro nás všechny. A hluboce děkuji hlavně cestám k sobě, protože práce, kterou děláte, je velice důležitá. A moc si vás vážím za vaši práci a vytrvalost za všechno. Děkuji Bohu. My děkujeme hlavně Alžběce, která to celé založila, odzdřela a drží, i když to nevypadalo leckdy úplně jako světle. A děkujeme všem nahoře, kteří nám pomáhají. Oni vědí. Ano. Kačí, já jsem si to s tebou moc užila. Děkuji za předání. A přejeme ti samé boží dny, ať ti na tvoji nám transformační cestu svítí světlo. A ať jsi spokojená. Děkuju.